Dobrý den, dnes tu máme první speciální díl mé palby otázek. V něm se potkáme hned s několika hosty, kteří jsou již podle názvu dnešní dětské hvězdy. Co nám ve studiu předvedou a kdo to vlastně bude? Dívejte se. Vladimíra Havlíčková, zvaná spíše Vláďa, je teprve 12-letou herečkou, která prošla mnoha filmy i seriály. Krom Ordinace ji můžete znát například z Vyprávěj nebo Cest domů. Hrála i v pohádkách, přestože její vášeň patří hororům. Vláďa ale nezůstává pozadu ani v dnešním trendu YouTube. Jdeme to probrat. Tak Vláďo, ahoj. Ahoj. U trendu YouTube ještě chvilku zůstaneme. Ty na YouTube nenatáčíš sama. S kým? Já natáčím se svojí nejlepší kamarádkou, s Kristýnou Leitgebovou, a známe se vlastně z Gimplu, na který spolu chodíme. A co natáčíte? Jaká videa? No spíš takový ty holčičí, takový zatím máme jenom takový ty rozeznávací, jako 10 faktů o nás, třeba jsme právě nedávno natočili. No a chystáme se třeba na holy a taky. Já bych chtěla teda zkusit, protože já hrozně ráda vařím a peču, tak jsem si říkala, že bych mohla jako udělat nějaký recepty třeba. Tak a potom ještě covery jsme se chystali. Mm-hmm. Takže se věnuješ i zpěvu? Mm-hmm. Ano. Chtěla bys si zpěv nebo herectví nějak studovat? Ano, já bych chtěla vlastně, vždycky jsem chtěla být zpěvačka a herečka zároveň, takže spíš taky to divadlo a televize jsem taky jako chtěla. No. Říkala jsi, že chystáš cover, mm-hmm. Jaká to bude písnička? Chtěla bych dát písničku Hello od Adele. Ta je velmi známá teda. Mm-hmm. A jde ti dobře? No jo, docela snad jo. No tak v tom případě dáš nám tady kousek? Jo, určitě. Tak já tě tak jako uvedu. Dobře. Pozor, Vláďa Havlíčková, cover. Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to meet to go over everything. They say that I'm supposed to heal, yeah, but I'm not much heal. Super. Paráda. Tak Vláďo, jaké role miluješ? Jaký typy rolí? Tak já nejradši mám taky ty záporné role, protože já většinou hrozně nerada jsem hodná, takže to... Ty záporný se hrajou nejvíc. No právě, no. No a kde a jakou třeba si hrála takhle? Tak já jsem hrála v Ordinaci docela jako zlou osobnost, že jako hodně lidí třeba psalo komentáře jako dej tady do držky a takovýhle věci, protože někdo taky ty lidi, co se do toho hodně vžijou. Tak... Mm-hmm. Setkáváš se s tím i na ulici, že třeba jako občas tě někdo pozná? A... Jo, to jo, ale většinou se jich spíš tak jako leknu, co po mně chtějí, protože vždycky oni, oh, hele, hele, úplně se jich leknu, ne, protože oni vždycky jsou takový zvlášť. Takže ti hodně poznávají autogramy, ne, hodně fotka. Ne, hodně ne. Jenom párkrát se mi to stalo, no. Mhm. Co bys jinýho ještě chtěla hrát, kromě těch záporných? No tak já bych třeba, mám takový velký sen, že bych chtěla hrát princeznu nějakou. Ty ale, jak už jsem zmínil v komentáři, miluješ horory. Je to tak? Ano. Jo, je to tvůj nejoblíbenější žánr, jo? Ano, můj nejoblíbenější žánr. V tom bys hrát nechtěla? Jo, chtěla, ale zase ono většinou se stane, že v hororu umře víc lidí, než přežije, takže a já hrozně nerada umírám, takže. Koukáš na horory sama? No, většinou si tak jako vezmu někoho, třeba jako nikdy jsem ještě nestal, že bych se fakt na něj koukala jako sama, většinou tam aspoň někdo je doma, nebo... Mhm, takže tak odvážná nejsi, že by sama, ne, to zase ne. Sama v baráku pod mě, volume úplně na maximum. Ne, to asi ne. Jako jednou jsem se na horor koukala, jenom se svým psem, ale pak jsem nemohla usnout, takže to už asi dělat nebudu. No, ale řekněme, že jsi tak malinko odvážná, jo, teda. Jo, jaká jsem. Ještě jsi? No, tak já teda, čeho jsem si všimla, tak já prostě musím být, ať už jdu kamkoliv, tak prostě musíme ladit boty, prostě tričko, jinak nejdu ven prostě. Takže vystajlovaná. Prostě. Ano, to hodně, no, ale na tom jsem jako dost jako závislá, no. A povahově? No, povahově, no, spíš jsem taká jako drzejší, oplzejší, jako nejsem hodná. No, ale přátelská. Jo, to je. Hledáš se v rolích? Ani ne, tak spíš jako si řeknu, že vždycky se podívám na tu roli a řeknu si, ano, tak takhle to zahraju, ale jako, že bych se nikdy našla, tak to ne. Mhm. Takže si to nějak nestuduješ dopředu, třeba když by si hrála, já nevím, fotbalovej... Něco, jo, takže by si třeba to zažila, jo. Fotbal? Jo, to jo, ale asi jako ne, že bych zrovna jako si říkala, jako teďka to jako prostě tak jako hraju to jako roli, no, nejsem jako tak. Když už jsme u toho sportuješ? Jo,
Dělám sport, dělám pole dance a mám ráda fotbal. Pane Kajzer, prosím vás, máte za úplně? Jste gay? No, ano. Ne! Ano, takže ne. Kajzer, ne, gay, ne, ne, ne. Máte nějaký vydapácký singly? No, ne, ne, přítele. Jak ráda trávíš volný čas? Nejraději trávím volný čas se svýma nejlepšíma kamarádkama, jakožto s Kiki, třeba na kafi nebo do kina, nebo prostě jenom něco hrát. Mm-hmm. I když ty ten volný čas poslední dobou moc nemáš, že jo? No, mám ho většinou, ale spíš jo? Tak jakože, jako mám ty kroužky, no, jakožto zpěv a taky věci. No. Co teď natáčíš? Teďka budu točit vlastně Báječná ženská, to je nějaký nový film, nevím od koho je teďka, vůbec si nespomenu asi na režisér. No a co tě čeká potom ještě dál? Tak já bych určitě chtěla jít na konzervatoř, nebo aspoň zkusit, no, tak bych chtěla jít na konzervatoř a potom na výšku ještě nevím, no. Takže konzervatoř. Vláďo, hodně štěstí ti popřeju. Děkuju. Já sám konzervatoř studuju, je to pecka, určitě ti držím palce. To byla Vláďa Havlíčková a my pokročíme dál. Až jednou bude velká, až jí bude 20 let, tak si koupí velký fáro a objede s ním celý svět. To jsem nerýmoval já, ale má další hostka, Naty Hrychová. Cílevědomá, mladá, talentovaná zpěvačka. Naty, ahoj, vítám tě u nás ve studiu. Ahoj, já jsem jenom chtěla říct, že jsem hrozně ráda, že jsi mě semka pozval, protože je to vlastně pro mě úplně poprvé, co jsem takhle ve studiu. Je to fakt úplně úžasný, tady krásný. Tak snad to bude hezká vzpomínka, hezký zážitek. Naty, těšíš se na rozhovor? Strašně, to tak. Je prostě stručný. Strašně super. Se těším. Tak jdeme na něj. Natálka je teprve 12-letou herečkou, zpěvačkou a také tanečnicí. Tomu všemu patří její srdce. Zpívá již od 3 let a konečně natáčí vlastní klipy. Herectví si vyzkoušela dokonce na letních shakespearovských slavnostech, nebo ji můžete vídat v divadle Semafor. Tak Naty, já začnu právě divadlem Semafor. Ty zde hraješ ve hře Kdyby tisíc klarinetů. Bereš to jako muzikál? Já to moc jako muzikál neberu, protože na muzikál úplně nemám dobrý vzpomínky, ale divadlo Semafor mám prostě jako takovou úžasnou věc, kde já jsem hrozně ráda, že tam jsem, je to takový, pro mě, já jsem tam jak doma a prostě mám to tam hrozně ráda. Ty jsi tam natáčela i jeden ze svých klipů, že jo? Který to byl? Byl to klip Nebe na zemi, který byl vlastně náročný v tom, že byl celý v podstatě jenom ze dvou střihů, takže jsme v podstatě prošli úplně celý divadlo od východu až po prostě tam někde sklepy. A skončila jsem na jevišti a asi nejvtipnější na tom bylo ta závěrečná scéna, kdy já jsem vlastně na jevišti a kamera odjíždí dál. Ale tam, jak odjíždí, jsou sedačky. Takže ty kameramani prostě museli si předat kameru, ten jeden vždycky zapadnul tam pod ty sedačky, ten vyskákal po nich, teď to ještě nesmělo kinkla, takže to byla hrozná sranda. Na druhém kanále, vlastně, který mám na YouTube, mám i video, kdy prostě tam je vidět, jak se to natáčelo, je to hrozně takže vtipný. Takový making of. No. Mm-hmm. Jak tě to baví, tato práce, tyhle ty klipy a takhle to natáčení? Mě to nehorázně baví, je to prostě věc, která mě úplně naplňuje, je to věc, kterou chci dělat a prostě je to naprosto úžasné. A jak tě baví herectví? Tak herectví mě taky samozřejmě hrozně baví a myslím si, že k tomu zpěvu to i svým způsobem patří, že je potřeba se prostě i vyjádřit herecky na tom pódiu, aby to ty lidi o to víc bavilo a určitě to není na škodu, když mě to baví a taky je to skvělé. Když se ještě vrátíme k těm videoklipům, podle čeho ty si vybíráš písničky? No, buď podle toho, když mi to třeba někdo napíše tu písničku, třeba taťka, který mi shodou okolností vlastně taky píše písničky, napsal mi už 2 písničky a je to vlastně super, že nás to i jako rodinu spojilo, že vlastně taťka si vždycky dělal nějakou práci tam a mamka mě vozila vlastně na ty různý kroužky a zpěv a teďkon, jak to všechno děláme dohromady, tak je to mnohem lepší a z písničky si prostě vybírám taky, když jsou to nějaký covery, nebo jak se to říká prostě anglicky, tak podle toho, když se mi ta písnička líbí, když je třeba nějaká záživná, nebo když je pomalejší, aby prostě měla v sobě nějaký určitý poselství a aby prostě ta písnička měla lidem co říct. A sama si texty neskládáš teda? Zatím ne, ale myslím si, že někdy jako bych někdy to chtěla přijde. Zkusit. Na ty máš nějaký herecký plány, nebo jaký chceš dělat studium? No, já chci určitě dělat studium herectví. Uvažovala jsem i o zpěvu, ale to mi potom přišlo takový, jakoby, že by mě to ani tolik nebavilo, protože já mám svoji učitelku zpěvu
A to mi přijde prostě lepší, než to studovat. A myslím si, že na tom herectví se i vyřádím. To je takže... super. No, takže je to super. A ty i tančíš a poslední dobou si říkala, že víc. No. Takže v jaký jsi skupině třeba taneční? Já jsem v taneční skupině Emotion. Byla jsem teda hodně, asi 3 roky jsem tancovala disco dance, což je vlastně takový rychlej tanec a vždycky, když jsem přišla z toho pódia a dotancovali jsme, tak jsem vždycky si úplně sedla na zem a měla jsem pocit, že umřu každou vteřinou, protože to bylo prostě hrozně rychlý. Takže jsem si potom řekla, že už prostě jo, bylo to úžasný, ale všechno má začátek i konec a začala jsem chodit na moderní tanec do toho právě taneční skupiny Emotion. A to je pro mě takový pomalejší, volnější, ale přitom mě to baví a je to vlastně takový scénický tanec, kdy si myslím, že se mi to bude i hodit víc a je to krásný. No. Tak to je paráda. Jak to zvládáš vůbec skloubit se školou? I s koncertama a takhle? No tak zatím je to v pohodě, protože teď zrovna ty 2 měsíce, co byly, jsem měla takový volnější, kdy jsem chodila jako na zkoušky, to jo. Ale jinak jsem zatím neměla moc vystoupení a teď zase od května se to teda od června, už teď vlastně, se to rozjelo a už zase budou nějaký akce a všechno. To všechno je potom, když tak na webovkách napsaný, teď to úplně nevím z hlavy. A... Takže nemáš přesně kalendář svůj v hlavě, nevíš, co tě třeba čeká dál? To samozřejmě vím, ale jo. Třeba tak 2 měsíce dopředu, kdy teď v květnu, už vlastně v pátek tenhle, budu natáčet novou písničku, která se jmenuje, jak už jsem psala na Facebooku, Matematika, moje matematika. Baví tě matematika? Něco jo, něco ne. Tak na konzervatoři pro herectví vlastně potřebovat možná úplně nebudeš. No, to jsem ráda. Ty si koncerty i moderuješ, že jo? No některý jo, no. Některý jo, jak tě baví moderování třeba? Ježíš, tak to je úplně úžasný. Někdy mám teda z toho trošku nervy, protože je přece jenom těžký si to sama uvíst a teď ještě mít všechno v hlavě. Ale teď zrovna jsem zpívala na Křestových slavnostech, kde jsem si to taky sama uváděla. Zpívala jsem vlastně celkem 6 písniček a myslím si, že to pro mě taky je jako taková nová zkušenost a vůbec to není na škodu. A myslím si, že... Chtěla bys to zkusit třeba i před kamerou? No určitě, to by bylo úplně skvělý. Určitě? Určitě. Fakt? No. Tak v tom případě já ti teďko poděkuju za rozhovor a poprosím tě, jestli bys mi uvedla dalšího hosta. Dalším hostem je dětský moderátor Matěj Vlček. Matěj Vlček je už o trochu starší, 14-letý moderátor, který se kamery rozhodně nebojí. Minimálně jednou týdně ho totiž můžete vídat na obrazovkách dětské televize Téčko v pořadu Wi-Fina. Nejen o skypování, ale také netradičně o vesmíru nebo jiných Matějových zálibách si teď budeme povídat. Matěj, vítám tě u nás ve studiu, ahoj. Ahoj. Tak jak se sem těšil třeba? No, jsem se sem těšil hrozně moc, protože tohle je můj první rozhovor na kameru a není živě. Tak jdeme k Wi-Fině, co tě na tom nejvíc baví? No na Wi-Fině mě baví samozřejmě takový ty klasiky, jakože že poznám nový věci, spoustu se toho naučím. A hlavně je to můj koníček, takže mě moderování a takový jakože herectví mě všechno baví. Jak dlouho to děláš? Jak dlouho to dělám? No, Wi-Finu už přibližně 3 roky, ale jako naplnil jsem se nějak herectví a moderování, že jsem si řekl, jo, tohle je to, v čem jsem se našel. No tak to mám tak asi 4-5 let, no. Paráda. Jaký to byl první moment, vlastně, kdy jsi řekl, jako tohle budu dělat? Začalo to tak, že já jsem měl spoustu koníčků, ale nic nebylo tak nějak jako přímo to moje. Nic nebylo to moje. No tak já jsem jednou jel na letní hereckou školu, kde jsem si teda osvojil ty nové dovednosti. Tam jsem se našel. No, potažmo jsem se dostal do dětské televize Media TV, což pořádala ta letní herecká škola. Ale to bylo takový, že jsem si ty reportáže musel sám vymyslet, sám si je sestavit. No a pak mě začali zvát na castingy a jeden casting byl zrovna na Wi-Finu. Tam jsem se dostal, ale to už bylo zase trochu jiný, protože ty scénáře už jsem si nepsal sám, ale ty psali scénáristé. A já jsem v podstatě jenom jel na natáčení a vlastně jsem zahrál to, co je napsané ve scénáři. Jasně, takže ty si vlastně nevybíráš, co budeš točit. Já si nevybírám úplně, co budu točit, ale můžeme mít jako nějaký nápad, že třeba my se občas s těma scénáristama vídáme, taky můžeme říct třeba nějakou inspiraci, nebo i diváci mají možnost na stránkách Wi-Fi poslat nějaký nápad a třeba
kdysi byla reportáž o Legu, což byla taky moje velká záliba. No a to byl třeba můj nápad zrovna. Jo, jo, jo. A kdyby jsi mohl ještě vybrat, co by jsi třeba jako dal nějakou reportáž? Já bych hrozně chtěl točit třeba jako o sci-fi filmech, nebo jak se točí filmy, kde jako třeba Star Trek nebo Star Wars, nebo jak se tohle všechno točí. Mhm. Takže takový making of prostě. Jo. Potkáváte se na natáčení s kamarádama u té Wi-Fi? No, jako úplně u běžných dílů ne. My se potkáváme, když třeba točíme nějaký speciální vánoční díl, nebo třeba poslední úplně díl Wi-Fi, nebo někdy, kdy jsme spolu a opravdu jako v té jedné scéně jsme spolu, ale jinak ne. Jinak se jeden díl, teda dva díly se točí v jednom týdnu a každý den točí jiný moderátor. Jasně, a pak to uděláte jako takový to skypování, že jo? Nebo o tom to vlastně je, že jo? A pak se to všechno slátá takhle dohromady. Ty máš jako zálibu vesmír, což vlastně i ve Wi-Fi-ně dost často děláš. Co tě na tom nejvíc baví, co sleduješ třeba? Na vesmíru? No, jaký dění nebo takhle. Tak vesmír mám rád hlavně, protože je to takový to tajemno a takový... Já mám hrozně rád, že vesmír je taková ta jakože hudba budoucnosti, že... Si úplně představuji, jak někdy v budoucnosti třeba budou lítat takový ty vesmírný auta nebo něco takového. To mě hrozně fascinuje tady ty věci. Chtěl bys být astronaut? Chtěl bys se tam podívat? No, já asi jako každý malý dítě jsem kdysi chtěl být astronaut, ale... Jako dětský sen. Zůstalo ti to nebo ne? Teď už ne, teď. Jako astronaut, kdybych mohl být, tak samozřejmě by mi to vůbec nevadilo, ale... ale za prvý by mě asi nepustili rodiče, který by mi určitě... I kdybych byl třeba dospělý, tak by mi už jako zakazovali by mi to a báli by se mě a pak by se fakt něco stalo. A... Ty jsi říkal, že sbíráš Lego. Máš nějaký nejoblíbenější, nejlepší kousek? Nejoblíbenější kousky jsou... Moje nejoblíbenější kousky jsou ty, které si sám sestavím, které si sám vymyslím. A tak, takže já mám doma spoustu takových krabic, kde mám rozstříděné kostičky a z toho si prostě stavím sám. Viděl jsi muzeum Lego? No viděl, já jsem tam je točil. Vyšlo? Jo? A jaká to byla reportáž? O čem třeba to tak jako úplně bylo? No to bylo obecně o Legu, jak vzniklo, kdy vzniklo a... Takže takový nic moc, jako, ale užil jsi to. Ale jo, užil jsem si to. No. Ty si to hodně užíváš, jo? Baví tě víc moderování nebo herectví? No to se nedá říct. Já, jak už jsem říkal, já to neberu jako nějakou práci nebo takhle něco. Já to beru fakt jako koníček a je to jako kdybych chodil třeba na fotbal a na tenis. Oboje mě baví tak nějak stejně. Takže nechtěl by si studovat úplně herectví, jo, nebo moderování? No, chtěl bych a rád bych se touhle cestou sice vydal, ale tak nějak jsem o tom přemýšlel a rozhodl jsem se, že to pořád budu brát jako ten koníček a já jsem si našel novou cestu a to, že mám ještě velkou zálibu v počítačích, takže bych chtěl pak nějakou vysokou školu na programování. Ty jsi zatím na základce, tak jak to zvládáš úplně skloubit takhle s tou Wi-Fi-nou? Je to náročný pouštět tě třeba? Se školou jsem tak nějak nikdy neměl problém. Třeba kdybych šel na víceletý gymnázium, tak už by třeba problém byl trošku, ale zatím to pořád zvládám na jedničky, dvojky, tak zatím... No a co tě třeba dál čeká teďko ohledně natáčení nebo školy? Tak ve škole já bych určitě chtěl jít na nějaký gimpl, kde bych se naučil, což je vlastně takové jakože... Takový obecný znalosti, od kterých se můžu vlastně odrazit úplně kamkoliv, kdyby mi něco nevyšlo. No a v herectví... Já chodím furt dál na castingy a jestli mi ještě někdy vyjde nějaká rola, tak budu jenom rád. A ohledně Wi-Fi-ny, budeš teďko točit další díly? No budu samozřejmě. Teď teda budou prázdniny, ale po prázdninách určitě budeme zase točit díly a Wi-Fi-na jede furt dál. Tak my se na to budeme těšit, popřeju ti hodně štěstí. Moc ti děkuju za rozhovor, to byl poslední host dnešní palby otázek, Matěj Vlček.